Začíná nová éra. Oktagon poprvé překročí hranice Česka a Slovenska a už 4.6. uspořádá vůbec první turnaj v německém Frankfurtu. A když začátek nové éry, tak v plné parádě s těmi největšími hvězdami. Legenda a šampion dvouváhových kategorií Ivan Buky Buchinger bude poprvé hájit svůj titul v lehké váze. Postaví se mu belgická senzace a prozatímní šampion váhy Lossené Keita. Budeme svědky i takzvané bitvy o Německo, kterou svedou kapitáni nové Oktagon výzvy. Na jedné straně nejznámější a nejzkušenější německý zápasník všech dob T800 Stefan Pitz, který v polotěžké a těžké váze nazbíral dohromady 12 titulů šampiona. A na straně druhé německý King Kong, držitel 23 ukončení před limitem, Martin Zavada. A neuvidíme jen kapitány, ale také rovnou velké finále německé Oktagon výzvy, kde se před zraky tisíců fanoušků porvou o vytoužený titul šampiona dva muži s talentem nabité osmičky účastníků. Dlouho očekávaný návrat českého Terminátora. Ano. Nejznámější český zápasník Carlos Terminátor Vémola se po dlouhé pauze vrací zpět do akce s touhou znovu se přiblížit k tomu, co mu podle vlastních slov stále patří. Titulu šampiona. A chybět nebude ani německá superstar na vlně 7 vítězství v řadě. Christian Eckerlin. Oktagon poprvé v Německu. Už 4.6. z Frankfurtu. Jeden z nejatraktivnějších duelů nás čeká v podobě zápasu Pálež versus Bahník. Milan Pálež má ve svých 27 letech neuvěřitelných 40 vítězství v postoji. Kromě toho, že dlouhé roky zápasí v holandské organizaci Enfusion, se stal naposledy také šampionem Octagon Underground Last Man Standing, kde dokázal během jednoho večera porazit hned 3 muže, a to všechno v malých MMA rukavicích. Pálež má velmi tvrdý úder, ale proti Bahníkovi také poměrně málo centimetrů. Když nastoupí Kuba Bahník do klece, většinou přijde KO. Z 8 vítězství v MMA dokázal 7x své soupeře tvrdě knockoutovat a daleko nebyl ani k vítězství nad polským býcem Legierským. Má navíc na svém kontě také už profesionální boxerský zápas. Box miluje a proti králi undergroundu se bude chtít předvést v zaplněné O2 aréně. Ako prvý na tohto zápasu nastupuje Kuba Bahník, ktorý je známy hlavne z MMA zápasov, ale on sa nejak netají tým, že box je jeho veľmi obľúbenou disciplínou. Nastupuje za Tip Sport. No a dnes sa nám bude môcť predviesť proti superovi, ktorý je naozaj postojarskou legendou, takže rozhodne sa vízie Bahník nebojí. No a pre mňa je tento zápas taký čierny kon tohto turnaja a veľmi sa na neho teším. Tak som zvedavý, ako Bahník naloží so svojou výškovou prevahou. Je to, jak říkáš, Kuba Bahník je skvělý v postoji. Vidíme ho ukončovat v MMA zápasy rukama. Samozřejmě ty velké desítkové rukavice, to může být něco jiného, Pálež je na ně zvyklý, ale je zvyklý také kopat. A proto to v tom boxerském porovnání může být všechno úplně jinak. Thank you.
Bahník nastupuje do černého, nebo chce tady do modrého rohu. Protože samozřejmě v rámci této disciplíny je Milan Milčí Páleš přeci jenom králem pyramidy Last Man Standing, takže dostal přednost nastoupit do toho zlatého rohu. No a tu nám už nastupuje Milan Milčí Páleš za Borovičku Borec. Naozajstná legenda stand-upových zápasov v 27 rokoch. 61 zápasov, 51 víťazstiev. To je naozaj skvelá bilancia. Ako bolo spomenuté, je to král undergroundu, ale tentokrát sa bude bojať vo veľkých rukaviciach. Takže uvidíme. A hlavne pod pravidlami boxu, kde nebude môcť Páleš používať nohy, tak som tiež veľmi zvedavý, ako naloží so nevýhodou, čo sa týka výšky. A čo nám predvede v tomto otváracom zápase pod pravidlami boxu. V svojom rohu Madana Bobulhara a Tomáša Šenkyra. Je z dvoch veľmi známych, skúsených stand-up bojovníkov. No teda. Mal tam byť aj Luboš Pilát, jeho veľký podporovateľ, ktorý bol nakoniec ale operovaný, tak mu prajeme skoré uzdravenie. A určite sleduje pred televízorom svojho zverenca, tak uvidíme, akej forme sa predstaví Páleš pod pravidlami boxu. Ura to ešte raz vidíme, Milan Páleš, Jakub Bahník. Obrovská zápasová skúsenosť. Čo sa týka ale postojarských zápasov na strane Milana Páleša, ten rekord Bahníka je MMA rekord, tak poďme na tento zápas. Dámy a pánové, v tuhle chvíli se dostáváme na boxerské pole. Toto je první zápas podle pravidel boxu. 4 kola po 3 minutách. Pojďme si představit oba muže. Nejprve Black Corner. 28 let, 183 cm, 74,9 kg. All Sports Academy ASA. Po trenéry Patrikem Kinclem a Václavem Štěpánem. V MMA má na svém kontě 12 zápasů, ve kterých 8krát odcházel vítěz. V profesionálním boxu 2 zápasy, 1 vítězství a 1 porážku. Za Tip Sport tým v rámci Neruda Cupu a také za Česko Jakub Bahňás, Bahník! Golden Corner, 30 let, 178 cm, 74,4 kg na váze. Diamond Jim Žilina, FPD, po trenéry Danielem Popluhárem, Milanem Ladiverem a Tomášem Šenkýrem. Má na svém kontě v K1 61 zápasů, 51 vítězství, 1 remízu a 9 porážek. Je to šampion a mistr světa organizace Enfusion a také šampion pyramidy Last Man Standing. Za Borovičku Borec v rámci Neruda Cupu a také za Slovensko Milan Milčí Páleš. Pánové, předvěte nám čistý a férový box. Podejte si ruce, přeju vám hodně štěstí. No, tak nás začína prvý zápas pod pravidlami boxu. Sme videli s kurzov, favoritom u stavkujúcich je Milan Páleš. No a uvidíme, ako si poradia borci pod týmito pravidlami v tomto otváracom zápase. Tak tá zadná od Páleša tam prešla. A poradným dlhým kombom začal túto kombináciu, túto boxerskú prestrelku. Páleš je hneď extrémne aktívny, ako ho poznáme aj. A jeho trenér. Stačí, Minči. No ale stačí to nebude, to 4x3.
Nicméně Minči tam vlítnul neskutečně a tohle je tedy pozvánka do dalších zápasů a kol. Další dobrá přední. Kuba Vahník nakoupil, jak si říkal, hned tvrdé údery. Zkusil hned také něco rozdat. Kluci chtějí ukázat, že i v tom boxu jsou dobří, že si zaslouží boxovat po tu aréně. Tak teraz se na to trošku skludnilo. Z toho divokého úvodu, do kterého vletěl Pálež naozaj divoko. Tvrdými presnými kombináciami. Tam zkouší schovat ten zverák v té kombinaci, který pozdrží jako třetí úder. Už několikrát dal dva rychlé a vlastně pak tam vteřinu nic není. Další dobrá přední a Bahníkovi vypadává chránit. Zároveň trošku krčí oči. Stal tam nepříjemně ty údery. Samozřejmě box je hodně o rychlosti, o přesném trefování malých dírek. Se vteřin do konce. No, teď stichla. A další zvedák, z ničeho nic, který Kuba Bahník nestihnul. Pálež ukazuje svoju rýchlosť, svoju skúsenosť, schopnosť čítať supera, variovať tie komba, krásne ponorenie. To sme sa tady bavili s Attilou a to ja říkám, môžu ti říct, že tých šest kol, že to je šílené, že jako vydržet to 6x3, že v tom tempu to není nic jednoduchého. A já musím říct tady po té první trojce, že už tady se mi zdálo, že Kuba Bahník trošičku zpomalil v průběhu té trojky. Ono, když nakoupíš ty údery. No, on ten úvod naozaj dostal tvrdé uvítání v tom ringu. A Pálež dával zlé kombinace, ale boli aj velmi presné. Myslím, že tam výrazně pomohlo to, že jsou ty velké rukavice. Protože toto pod pravidlami undergroundu by bylo oveľa horšie. No a uvidíme, čo jednotlivé rohy poradia. Teda vidíme ten úvod, tá zadná tam padla presne na Bahníka. Tam sa tam zabalil a Pálež rozbehol gulomet. Jeho Šenkýr s Danom Bobuhárom nakoniec krotili, aby spomalil to tempo v tej prvej minúte. No a my sa už môžeme tešiť na to, čo nám obaja predvedú v druhom kole. Tohle ten skočený zvedák a pak ještě dobrá pravá. Kuba Bahník, no trošku se mu to levé oko zalilo, když si na něj kamera najede, tak bude vidět, že ten kurz 3-4 je oprávněný po prvním kole na Bahníka. Ale my víme, že má kopanec, že dokáže vypínat své soupeře jediným úderem. Tak se těším na to, jestli to vyjde i dnes proti šampionovi OKTAGON Last Man Standing pyramidy. A to, že Pálež zůstal stát. Jednoho soupeře vyřídil na body, ale Karsten Janker zůstal na body jen tak. A pak tam byly dvě KO. No, vidíme, že Pálež je techničtější borec. Mám pocit, že to teď začíná být v každé další vteřině vidět, jak krásně svazuje jednotlivé údery. Je si pekne povoliť, vie tam dať presnú kontru, ale taktiež je ostatnej kapse, že neustúpi pred Bahníkom a vie to tam trafiť a stojí tu na ten pekný zvíhačik. Je to hezký box ze strany Páleše. A tí zvedáky se prosazují. Mimochodem úder, o ktorém Marpo mluvil, že by měl být dnes večer tím jeho zlatým úderem. Bahník sa nemal takto ostávať tou rohu, ale tá si pekne povolil a dal kontru.
Bahník je určitě češím z obou mužů. Myslím si, že jeho váha, ta domluvená byla 75, nebo ta vypsaná, a jeho váha bude někde na straně 83, zatím si pro Minčiho tak 77, 78 bych řekl. Teď mu trošku přetéká přes ten pásek. Tak oni jsou oba zvyknutí robiť úplně jinak s tou váhou, přece jen v tom MMA je to zhadzování a náberání výraznější jako v těch postojářských disciplínách, ale zase Pálež je podle mě vo váhe, v které se cítí dobré a zatím to je vidět v tom zápase. Rozhodně, rozhodně. Je hezká kombinace Bahníka, zasáhnul spoustu úderů. A vidíme, řekněme, sílu proti rychlosti a četnosti. Výsporek. Krev na kořenu nosu, drobná ranka. 30 vteřin a budeme v polovině toho zápasu. Okus o zvedák, ale teď trefil znovu Bahník. Bahník má ránu a byl to dobrý zvedák. A další, hezké povolení Bahníka a opět. Bahník se teď našel v tom svém pravém zvedáku. Oh. Krásný úhyb Bahníka tělem a další zvedák. Tak s obou stran ty zvedáky nejvýraznější. V rámci toho druhého kola sklízejí zasloužený potlesk oba muži. No já myslím, že jsme zatím svědkami naozaj krásného zápasu. Kuba Bahník strašně stálo to boxovat, furt mě uháněl. Musím říct, že ze všech bojovníků byl nejaktivnější. Tak co, už máš zápas, už víš, s kým budu. Budu teda boxovat, jak to bude? Já musím povedať, že u mě má velký rešpekt, protože naozaj do toho stand-upu si vždy vybere poriadnu výzvu. Do Antegrandu si zobral Fabša a teraz Páleša, takže tam vůbec se nemusíme bavit o tom, že by nezobral nějakou výzvu. On evidentně chce boxovat, chce tě stand-upové disciplíny a teda super si rozhodně nevybere. No, rozhodně ne. Kuba Bahník je skvělý bojovník, výborný charakter a taky proto konec konců se mu vyšel stříc. By to hodně dlouho trvalo to domluvit. Tady se podívejte na tu pravou. Krásný, krásný ducking. Škoda, že to Bahníkovi pak nevyšlo s tím zvedákem. Ale na druhé straně ten zvedáček naopak vytáhnul skvěle Páleš. Kurz zůstává stejný před třetím kolem. Zdá se mi, že Bahník minimálně rozpohyboval trup velmi dobře. V tom druhém a za začátku třetího kola ukazuje, že si vzpomněl na to, že potřebuje být trošku aktivnější při tom pohybu trupem. Já myslím, že hlavně si je vědomý toho, že prvé dvě kola išly zřejmě na stranu Páleša a teraz je na něm, aby začal být ten aktivní a zkusil něco vymyslet, případně i zariskovat v tomto zápase. Myslím, že Bahník si je vedomý toho, že keď už sa dostaneš do takéhoto zápasu na takejto akcii s takýmto superom, naozaj nie je na čo čakať a treba zo seba dostať to maximum, čo v tej danej chvíli si schopný. Takže krásne prestrelky z obidvoch strán. Oh, ale Bahníkovi tam prošiel další zvedák, zápätí přední stopka. Vidí Minči teď boxuje z obráceného gardu s levou zadní. A docela mu to jde, zaskočil tím Kubu Bahníka na chvíli. Chodí teď trošku hlavou dopředu. Tak ta tam je strašně krásná. Vynikající ducking se sidestepem od Minčiho. A v zápětí dobrá pravá. Několikrát vyměnil ten gard ve třetím kole. Začala nám posledná tretia minúta tretieho kola. A sledujem tak výraz Páleša a vyzerá, že je absolútne skvele kondične pripravený. Veľmi mu to sedí ten box. Myslím, že to, že ubral vlastne
v tom, že nepoužíva nohy, kolena, tak samozrejme tam je úplne iný energetický výdaj. A v tých rukách si vede zatiaľ skvele, pekne variuje tie údery, skracuje, nakrátko je presný, na diaľku je presný a treba povedať, že aj Bahník sa tam nebojí ísť do tých prestrelek, pekne sa tam ponára a zatiaľ sme svedkami naozaj veľmi pekného zápasu. Je to presne, jak říkáš, Páleš je přesnější, rychlejší a techničtější. Kuba nezaostává o moc. Myslím, že s kdejakým soupeřem by on vypadal jako ten technicky lepší boxer. Teď trefil dobře zvedák, ale Páleš se rozběhnul. Nenechává Bahníkovi moc prostoru. Další krásná přestřelka, 30 vteřin před koncem třetího kola, která se líbí zaplněné o tu aréně. Teď už jsou tady snad úplně všichni. Levá zadní u Páleše, zkusil vystřelit z ničeho nic, ten zadní úder, konec třetího kola. To druhé si myslím bylo zatím nejvyrovnanější, v tom třetím se mi zdálo, že Minčí znovu trošičku utáhl opratě tomu zápasu. Tak je ten, který dominuje na oko v tom zápase a vidět to aj na Bahníkovej tváři, ale zase na Bahníkov kredit treba povedat, že snaží sa maximálne v tom zápase, ide do tých prestrelek nakrátko, pekne sa snaží povoliť, vrátiť na tie kontry. Na Palešovej strane je obrovská skúsenosť týchto stand-upových zápasov a to sa prejavuje aj v tomto zápase. A tady to uvidíme asi v tých spomalených záverech. Že velký rozdíl je, jak se Minči dívá, kam dává se údery, zatímco Bahňás dost často vlastně jede naslepo ty kombinace a Minči má oko, vidí dobře ty prostory, kam může zasáhnout, tak jako v tuhle chvíli, je tam prostě očima dřív a tím pádem i tím úderem. No a vidíme na kurze, že po troch kolách je Páleš absolútnym favoritom, čo samozrejme dokazoval celé tri kola a Bahník začal opäť veľmi aktívne snažiť sa v tom zápase krásny zdvíha, ktorý Pálešovi prechádza snad najčastejšie. A opäť ten zdvíhak. Vracíme se do Ostravy 3.12. Lístky jsou v prodeji a víc než 2000 z nich je pryč. Také Štvanice už je na ticket portálu a tam je to stejné. Víc než 2000 lístků zmizelo za méně než 24 hodin před prodeji pro Octagon Club. A teď máte šanci vy, kteří chcete na Štvanici jít. Jsem zvědav, jak dlouho tam ty lístky budou. Teď ale zpátky tady do ringu, ve kterém Kuba Bahník zkouší dotáhnout některou ze svých kombinací tak, aby s Minčím otřásl, ale zatím se mu to nedaří. No a my sa blížime do poslednej minúty tohto skvelého zápasu. Páleš opäť vystreluje chránič Zuz Bahníkovi.
krásna kombinácia od Páleša. Pokus Bahníka o zdvíha, ktorý si Páleš pokryl. Další tvrdá pravá. Tak do toho dávají oba dva všechno, posledních 15-20 vteřin. Vzájemný úder. Ještě to Bahník zkusil rozhodnout tvrdým pravým hákem, zacoval do provazu. Ale Páleš už mu asi nedá šanci ukončit ten zápas KO. Je to na body. A s největší pravděpodobností vítězství Milana Páleše. Těžko tam vidět vítězství Bahňase. No, já myslím, že to bol naozaj krásny otvárací zápas pod pravidlami boxu a tiež by ma samozrejme veľmi prekvapilo, ak by ten výsledok bol iný ako víťazstvo v prospech Milana Páleša, ktorý ukázal tie úžasné smúdrenosti a schopnosti z postojarských disciplín. Preto len mu to bolo určite bližšie ako Bahníkovi, ktorý je hlavne MMA-kár, ale aj on predvedol skvelý výkon. Snažil sa držať Bahník s Pálešom krok, ako to šlo. Išiel do prestrelek nakrátko, na diaľku, ale Páleš bol v tomto zápase presnejší, technickejší a myslím si, že sa zaslúžene stane víťazom tohto otváracieho zápasu na rozhodnutie pohodových rozhodcov. Dámy a pánové, pojďme se podívat na to, jak tento zápas viděli bodoví rozhodčí. 40-37, 40-36 a 40-36. Vše ve prospěch vítěze, kterým se stává Milan Minči Páleš. Váš potlesk zaslouží také Kuba Bahník, který vzal obrovskou výzvu a postavil se opravdu veteránovi postojářských disciplín. Ešte nejaký rozhovor. Že ja som chcel fotku robiť. Tak Rozhovor. Nebo záleží to na tobie, ty si šampión. Kamo, je to na tebe teraz. Ty už držím mikrofón, tak môžeme dať rozhovor. Tak jo. Jaký to bolo boxovať v tú aréne? Vieš čo, nečakal som, že sa to vypredá, ale publikum, fanúšikov je super, ako. Veľká poklona. A tento zápas by som doprial si vám, ak sa vám teda samozrejme páčil. Tak veľké ďakujem. Cítil jsi, že Kuba vlastně těžším soupeřem, nebo respektive váhově těžším soupeřem? A jak bys ho ohodnotil jako boxera? Protože ty jedeš postoj vlastně jako svoji hlavní disciplínu, zatímco on jede MMA. Víš co, Kuba mal samozřejmě podle mě nějakých boxerských zápasů, začal. A dal jsem si na to teda kvázi pozor, určitě jsem to nepodcenil. No, čakal jsem, že bude z ústupu a hlavně robiť také jednorazové kombinace, jeden, jedna, dva a dovidenia. Ma prekvapilo, že robil takú strednú vzdialenosť, kde som ho musel ja natlačiť a tú kondíciu asi z toho postoja využiť na proti nemu, no. Spoustu zveráků z obou stran, nejoblíbenější úder zápasu, řekl bych. Něco, co tě ohrozilo, když jsi cítil trochu šejky, nebo to bylo pořád OK? Tak to kámo, ako prekvapil ma tiež s tými zvedákmi veľakrát. A z tejto strany, ja by som povedal, že čakal som, že nejaké haky mi tam budú sedieť. Mal to pokryté. Ten zdvihák som tam iba cítil, že vždy, keď ho tam dám, vždy ho zožerie. Tak aj bolo, ale samozrejme, z druhej strany som ja veľa toho pojedol. Kde ťa uvidíme a kde príšte? Mám ísť do Tajska, teraz akurát napíšem promotérovi, že som není zranený a môžem v podstate vycestovať do Tajska za mesiac na reality show Infusion. Budeme sa tešiť, že ťa uvidíme na Infusion. Milan Minči Páleš, dámy a pánové. Chcem sa poďakovať všetkým ešte. Prepáčte. Chcem sa poďakovať všetkým, čo ste samozrejme prišli, podporili. Octagon je fakt veľká organizácia. Klobúk dole. Ďakujem trénerom, ktorí sú pri mne stále. Takisto ďakujem rodine, ktorá sa teraz určite díva. Mám malého syna, tak priateľka určite nemohla vycestovať. Pozdravujem. A samozrejme sponzorom ďakujem v neposlednej rade, lebo bez nich by som určite nemohol robiť na takéto vysokej úrovni to. Ďakujem. My ďakujeme moc. Ešte jednou Milan Minči Páleš.
co dělá léto létem. Své brány fanouškům znovu otevře sluncem zalitá pražská Štvanice. Ikonický chrám s elektrizující atmosférou pod otevřeným nebem bude opět tím místem, kde se na přelomu léta střetnou ti nejlepší a nejatraktivnější zápasníci domácí scény. Ledové drinky, místa doslova na dosah dění v pleci a další pokračování příběhů vašich oblíbených bojovníků slibují jediné. Zážitek, na který budete opět vzpomínat celý rok. Akce, kterou si nechcete nechat ujít. Lístky v prodeji právě teď v síti Ticketportál.